Martine, nakonec druhé místo, jak moc je to velké zklamání? Tak z hlediska emocí to je teď velký zklamání, co si budeme povídat, o vítězství jsme přišli v závěru utkání, nicméně už v průběhu druhého poločasu jsme možná hloupě a zbytečně postupem času vyklízeli víc a víc ty pozice a stahovali se a podobně jako v závěru utkání se Spartou, ač kluky jsme hnali a hrát furt stejně nebo se tlačit dopředu a nezalízat, tak se prostě stalo to, že kluci asi pod tíhou toho úspěchu nejsou ještě tak zkušený, právě takovýhle zápasy potřebujou, aby jejich zkušenost a hlavně to ponaučení do budoucna zkrátka v nich bylo zafixováno a věděli, že v takových situacích nemůžou takhle jenom spolíhat na bránění, že musí, anebo když na bránění, tak důsledněji a důrazněji, ne tak, jako se to povedlo. V uvozovkách povedlo nám dneska. Tak do 87. minuty jsme drželi vedení 1-0, i když jsme ve druhém poločase nebyli lepším týmem, ale potom nám už došly síly, protože v druhém poločase jsme nedrželi moc míč a soupeř nám střelil bohužel dvě branky a tak jsme prohráli. No. Obecně ale se stoupením na turnaj musíte být spokojení. Tak to určitě je určitě lepší sehrát takovýhle přípravní utkání před sezónou, než se motivovat do jednorázového přípravného utkání. Teď nechci nikoho urazit, ale v rámci tady klubu, s kterými třeba pak ti kluci se potkají v soutěži. Takže z tohoto pohledu určitě. Jsme rádi, že jsme se turnaje zúčastnili a věřím, že se ho příští rok zúčastní i další nastoupivší kategorie. Ve skupině jsme nedostali ani jednu branku a v semifinále jsme porazili vlastně Spartu, takže to bylo super, akorát škoda, že jsme to nedotáhli do vítězného konce. A berete tedy tento turnaj jako ten správný odrazový můstek mistrovské sezóně? Určitě. Tyhle ty kluci mají vítězný charakter v sobě, navíc je to podloženo herní kvalitou a to vás i samotného strhne, jsou soutěživí v samotných trénincích. Věřím, že to bude dál pokračovat a že půjdeme postupnými kroky, tak aby jsme i v celé sezóně toho blížícího se ročníku fotbalové extraligy dorostu, tak byli úspěšní. Mělo by nás to posunout dál, ukázat nám to chyby a v lize by se neměly opakovat a mělo by nám to pomoct.